Dneska se nacházíme v obecním sadu, kterému se ten projekt se jmenuje Dobrosad. Je to vlastně projekt komunitního sadu, kdy lidé z obce se starají o ten náš vlastně obecní sad, který patří obci Dobrá. Projekt revitalizace Dobrosadu jsme podpořili z programu Dobrý soused společně, ve kterém každoročně podporujeme dvě ekologické aktivity v sousedních obcích. Je to sad, který byl vlastně vysazený v historii, v minulosti a byl docela dlouho spustlý a nyní vlastně taková parta nadšenců se tomu projektu začala věnovat. A v letošním roce vlastně jsme začali s prořezavkou toho sadu. Objevují se tady první nějaké inventární prvky, jako třeba záchod a do budoucna by měly přibýt i nějaké herní prvky. A v příštím roce na jaře je plánovaná výsadba stromů. Čekáme aktuálně na případovou studii od paní inženýrky architektky, která nám trošičku rozdělí ten prostor do nějakých zón a na základě které potom budeme plánovat pořízení mobiliáře. S tím, aby v létě další rok 2025 tady už bylo kde si sednout, kde posvačit a kde si udělat hezkou chvíli s rodinou. A přijel jsem s rodinou, to znamená s manželkou a s dcerou, aby taky trošku zapracovali a pomohli jako dobrý soused. A je to perfektní akce, další něco nového, co jsem zažil v Hyundai a moc se mi tady líbí. Děkuji všem našim zaměstnancům i obyvatelům obce, že přišli a společně přiložili ruku k dílu. Bylo to fajn odpoledne.